Takže já vás pochopitelně vítám u čtvrté části tohoto nevšedního let's playe z této nevšední velmi rageovací hry. Dnes nás čeká mise, na kterou se já osobně vůbec netěším, protože jsem jí právě opět přijel. To je prostě znamení, já bych ji neměl dělat. Žel bohu, jinou tady na dostup nemáme, takže ji asi opravdu budu muset zahrát. A nechce se mi do toho. To jako vůbec. No, zkusili jsme ji už minule, ale jistě víte, jak to dopadlo. Na chuja. Ne, prostě já ji budu hrát úplně pomaličku, zlehka. A možná se nám to i povede na první pokus. Ale nevěřím tomu. Ale tak Hergot má to jenom jednu hvězdičku, tak jako... To přece nemůže být nic... Zase tak těžkýho. V tom byl nějaký fígl totiž, ale já nevím jaký. Kde mám auto tamhle? Tak doufám, že bude nějaký bohatý časový limit na to aspoň, protože jako... Dochází ti palivo, no, to taky není úplně ideální. No a už to začíná, ty vole. Už to kurvím. Tak tam jsou ty parchanti. Tak já je nechám rozjet. Takhle po mě nestřílí. Bajo, střílí. A prosím tě, nepřeháněj zase. Musíme nějak... A proč po nich nejdu policajti, mi řekni, ty vole, tady střílí prostě na počestního občana. Musíme je vytlačit nějak. Ježišmarja, to přejel. Zpátečka. Nesmí nám ujet. Tak, vogumujem to a... doženeme. Počkej, já něco vyzkouším. Zatáčí? Zatáčí. Vezmu tu dima. S tě nepočítaj. Ty vole... A stop. Dálně krok, chlapci. Vystup, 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 vystup. A schovej se. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Nastoupit. A pryč. Tak to šlo celkem luxusně, takhle. Jedem. Nechci, aby mi došel benzín. No, já jsem vlastně ještě v Mafii 2 nikdy netankoval. Tak to potom můžeme zkoušet. Nechci, pokutu. Hej, ten song, cože? Ty vole. No, zajímavý určitě, ale my jdem dokončit misi. Radši. Tak to nebylo tak těžké, jak jsem se obával. No a pak to bylo celkem jednoduchý. A esko ještě dokonce. Jakože úplně super. Tak jo, no, dáme si ještě minimálně dvě mise. Tady je jedna blízko hned. Prohibice. To zní zajímavě, to si dáme. Tak, běžíme. Já bych možná mohl natankovat, ale jako nevím kde. Jo. Úhni, aha, on to vlastně stojí. Stojí za to žít. Ne, dáme se něco jiného, protože... Proto nám pochopení. No. Ani tohle není nějaká výhra extrémní. Tak. Dáme si jenom zvuky velkoměsta. To je klasika. Projeď. Hej, kam mě to navádí ty pizdy? Ta mapa vůbec nefunguje. Kde je začátek týmy se, prosím tě? Řekni mi to jako pětiletýmu dítěti. Nechci... Jo, takhle je to myšlený, aha. Ve dvorku. Cože je Nagača, co to znamená? Asi něco z prostýho. Začneme misi. Bu, znič zásoby alkoholu. Tak proč ne? Vypijem to. Aby se nemohl dál šířit. Tak. Tralalí, tralala. Ježišmarja. Kdeže to je? Zase tak daleko, ty vole.
Já nechápu, proč mi se musí zadávat tak daleko od cíle, víš co? No, aby si ztratil čas, no, to je ono přesně. Vy jste takový mrtky, tu kejčech, ty vole. Ještě, že už jste zavřeli krám. Hej, já se natankuju. Se to možná mohu udělat off mission, ale... Nechci riskovat, že mi dojde... No jasně, koupit benzín. Potřebujete natankovat? Jo. Plnou kam. Jasně. Jo, ono to dabovaný, pozor na to. To je poprvé, co v Mafii 2 tankuju, člověče. Fajn, už to skoro je, šéfe. To auto se nějak zvedlo. Co mi líbí. Ty dva body tam ne, lol. Hej, ty vole, zdržuješ mě hrozně. Můžu pro vás udělat ještě něco? Ne. Nech mě. Zase někdy přijďte. Nepřijedu. To je ten nějak, co zradil Vita potom. V hlavním příběhu. Totiž. To je určitě on. Jeď, jeď, jeď. Nemáme čas. Nebo jako jo, máme docela čas, ale... Nechci riskovat. Vlastně tam byl nějaký fail, určitě. Bože, já tu lesnu mi se nějak si vůbec nepamatuju, což mě děsí. Kudy tam máme jet? Tudy, jo. To je nějaká fabrika šílená, jo. Jestli to je někde schovaný, tak se mi to líbit nebude. Jo, tak to už si pamatuju, co to je tuto. Bohužel. Bude někdo střílet? Nevypadá to tak. Jsem nějaký dělňas. Který pak to mluvil? A už ho tam vidím za rohem, ty hajzla. Maxiane, ty vole! Jde mi něco s větší kadencí. Já nemám zase kulomety žádný, ty vole. To je v prdeli. Jsem se měl vybavit. Tu. Dobrý. To je... Ještě 8 beden. Cajtík! Já tu nejsem, pánové. Kde? Dobrý den. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíji! Ty žádný další policajt není, vole. Hlavně a především. Počkej, mám tady něco jako na dálku? Pistolka by možná si sečila. A zabijem! Oh, to je svině! Já jsem si někde, ty vole, s něčím... Semi, já chci auto, já chci kulomet. Ne! Brokovnici jaké daleko nemůžu. Headshot. 3 bedny. Reloadím tu svině. Kde je poslední bedna? Má oleňčku. Nejsem. On to jde zničit a bedna, co těž. Já se nechci vystřelit, sorry. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Já jsem přesně nechtěl, ty vole, tuto s tím wantedem. Musíme se prostřílet, hold. Nebudu riskovat, jo, zabiju každýho. Radši. Jenci co? Cheater! Jak to, že nemůžu... trefit? No, to je zlý tuto, to je zlý. On někač střílí, tyhle nevím odkaď vůbec. Co to dělá ten blbec? Já to prostě proběhnu, tyhle, já to jebu. To můžu jebat. Nebudu opakovat mi se kvůli nějakým policajtům, ty vole. Absolutně ne. Nasedat. A pryč.
Přesto nejede vlak. Čili kde je cíl? No. A pryč prostě. Vantedu se zbavím vždycky. No, zatím je to docela v pohodě ty mise, ale bude se to zhoršovat, no je mi to jasný. Úplně jasný mi to je. Bohužel. U téhle hry se budete víc rozčilovat než u Super Meat Boye, když to budete hrát ke konci. Já si to pamatuju, jak jsem u toho tek, ty vole. Hlavně u takových těch ochranářských misí, že jo. Ty jsou nejhorší, byl jako blbec, zase. Tak se dám ještě jednu dneska, ne? Tuto, ta první šlo docela rychle, tak co je tady? Špinavý dan a dáme si tu krádež auto asi. To by mohlo být celkem na pohodu. Odpočinková mise. Excuse-moi, mademoiselle. Nechte mě bejt, já jsem nikomu nic neudělal. To bude fail. Oni už bych jich zabít rovnou, To jako, že jsem takový kretén, že... Kudy jedu, ty vole? Špatně pochopitelně. Jedno. Projdu to tudy nějak. Nech mě bejt. Kulometem do mě, jo? To se mi nelíbí. No to není super. Podívej se na to. Je, takhle to jde. Brzdy. Drift. Ach, v pohodě, to je kretén. Když šlo to, o to vůbec nejde zase, ty vole. To jako čelní náraz beru, no. No ale proč se to tak dělá? To už mě neřekneš. Ne, já se fakt musím zbavit toho Vantedu, to je v prdeli takhle. Koukejte těch policistů na té mapě, jo. To je celá armáda. Ne? Dobrý den, pánové. Nechte mě bejt. Kde je ta mise, ty vole? Tamhle. Bych se možná mohl upravit? Ne, nebudu. To stejně za chvíli zase rozstřílí policajti nebo někdo jiný. Brzdy. Tak se na to podívejme. Huston, to je co za auto? Jo, tu ten hnusák. Tak jdem pro něj. Tohle uděláme, pak to utnu. Zase to celkem daleko, ale... Ne zase tak, jako s těma bednama. To, co si ještě zruším, protože mi to vždycky mate hrozně. Tak. Hej, on to nechce jet. Co to je s tím autem? Nepřátelská hra. Hrozně moc. A ty policajti mě jako nenaplňujou optimismem úplně. Koukejte, co jich tady je najednou, ty vole. No jestli mě budou pronásledovat až tam dozadu, tak je dost co hodně v prdeli. Dream. Ne, nebudu zpívat, je to pěkná písnička, nebudu jí kazit. Tak. No, svináci blbí, tam zrovna musí jet, ty vole. Budu pizdy. S váma to už nestíhám, protože tady jsou hrozně krátké časové limity na tyhle mise. Tak se aspoň trochu zastřílíme. Šalalala. Ne, a to je znamení, že to mám vypnout. Takže já se s váma loučím a u další části Mafie 2 z Rady Jimmyho se budu těšit na slyšenou. Maxiane, ty vole!